Dovičím. Dej se zbalit, prosím, zbal se, abych... Ne, lebo zbal ti se, neverím. natáčíš? Ti neverím. Zbal se a běž domů. Pôjdem, Zbal se a běž Že domů. ona nemá domov. Vůbec na mě nemluv. A zbal se Jo, a táhni. Vieš, čo ti poviem, ty vole. Joli už nic neříkej. Pojď, pojď, ukaž to. Pojď do liči. Ani na to mluvit nemáš. Jo? Chováš se jak kanál. IQ 20. Mluvíš fakt jak kanál. Iveta Bartošová. Vieš čo? Ty vole, nespadni, bacha, je to tvrdý. Odřeš si hubu. Nie. A popálíš ho ten A o ten koberec je popálíš, no, to pozor. Ty čo to je vána? Bol si v liči a nevyzradol. No jo, tak se zbal a běž domů. Šťastný nový rok. Honzik čeká. A ty se staráš furt o nás, tak se prosím tě zbal a běž. My se o tebe vůbec nestaráme, ty furt do nás tlačíš, tak se zbal a běž dom. Prostě došla prudit, vole. Došla se jenom vysírat, skřikáš tady hovna, zpívat neumíš, bohužel, to nikomu není daný, to ti nevyčítám. Ale chováš se jak dobytek, tak se zbal a běž. Zbal se a běž domů. Drž hubu. Zbal se a běž domů. Poslouchám, pojď, co z tebe vypadne? No, mají ty vidět. Mele, žovna, kecáš sračky, zbal se a běž domů. Pojď, pojď. Teď ani neumíš to slovo říct, prosím tě. Ať ti nevypadnou protézy, prosím tě. Běž, zbal se a běž domů. Zbal se a běž domů. Netlač do mě. Já jsem zatím slušnej. Ani jednou jsem ti ještě nedal. Fakt jsem slušnej. Zbal se a běž domů. Ti říkám, nebo si vyzradol. Dobrý, zbal se a běž domů. Na to, že je ti 60 nebo kolik ti je, možná vypadáš ještě hůř, tak se zbal a běž domů. Vieš čo? Neotravuj. Jsi výpitek úplně prvního kalibru. Zbal se a běž. Slatinská celebrita. Slatinská celebrita, přesně tak. Jak teď byla slatinská ožralá teta, tak se říkej ty teďka. Slatinská ožralá Jola. Zbal se, běž. Jola je ještě horší než teta. To je. Takže ti vole. Si bol vyzradol, bol si v liči. Ne, nebyl jsem nikde. Zbal se a běž dom. Ide. Vůbec se o mě nestarej. Zbal se a běž dom. Lebo ty Ty nemůžeš ani chodit, ty vole. Ukaž se, běž. Chceš ma učiť? Rozpohybuj ty nohy. Běž domů. Tebe? Utíkej, Učiť to nie. utíkej. Nebudem utekať. Tak běž. Pretože Ty to taky nezvládneš. Běž domů. Ty si ty najväčší vol. Jasně, já jsem ten největší vůl. Zbal se a běž. Čau, Miss Eli. Papa lala. Tinky Vinky čeká doma. Nezapomeň pohoňkat pejska. Přesně tak. Chudák pejsek, ty vole. Ty čo, jo, co není doma, vole, Honza? Běž spát. Ja nepôjdem. Běž spát. Brok čeká, potřebuje Už zápnout. byla venku, už byla venku, víš ten prach? Už byla venku. Běž dom. Nie svoje Drž hubu. Neotravuj tady lidi. Běž dom. Ty mňa otravuješ. Běž dom. Jsi tady sama, který ho to tady sere. Tak se zbal a běž. Jo? Teď tě vyhodil z každý hospody, ty vole. Tak co tady děláš? Z jaké? Ja nechodím do každého. No však jasně, protože všude tě vyhodil. Proto jsi tady. Zbal se a běž dom. Nechodím do každého hospody šurák. No však protože tě všude vyhodil. Tak se zbal a běž. Ti nechci ani nalít. Co? Přesně už tě nechcou ani nalít. Jaro, Jo, kdo to Jaro. povedal? přemalujeme. To je ono, no. Kdo to povedal, že neulejú? Lebo ja nikdy... Jasně, že ti neulejou. Když se tam budeš chovat takhle, tě všude vyhodil. Spál se a běž. Lebo nikdy nechodím. Ahoj. Jolo, teď vypadáš jak červený dalmatin. Spál se a běž. Vieš čo? Garfield. Spál se a běž. Garfield by se za tebe styděl. No? Aj ten pes s tebou nechce jít dom. Přesně tak. A i pes jde radši s Honzíkem než s tebou. Vidíš? Tak ukončíme. Šípková Včelka růženka. Mája, tak se zbál včelkou Máju a odleh. Já to Založíme na Facebooku slatinské celebrity. To bude úplně nejvíc. To je Honza určitě. Jasně, že ne. Ano? On jsem chvilkou volal, jestli pustí, jo? Už idem. Tak se zbál a běž. Lebo... Lebo ma urazili. Čo? Už pak povedal, lebo nejaký kokot má to... Rosalindo, ahoj. Všichni palce, pevný nervy. Je navedaná jak žolík. Tak, žolík som ja ti vole. Tak čau, To seš, Žolíku. ano, běž. Čau, Žolíku. Jak žolík sám byl, Čurák. Pojď do mě, pojď. Pojď, ukaž Takovýho se, dika ukaž se se, ještě co nedržela v to je. ruce. Pojď. Nechcela by som ťa Pojď. ani za milión. Děkuji ti, dobrá vílo. Ještě by splatila. A ráda.
Nevím, jestli se vrátí, ty vole. Přesně tak, radši zavři. Papa. Čau.